Takže ahojte lidi, tohle je moje video s kámošem s Murdem Mystery. Čau. Takže už je tady jedna hra a my tady čekáme. Ano. Nemoutujeme. Ano. Já se bude do spektu, jak to vypadá. Někdo Nevíme. Nejde poznat. v modrém pyžamě tam chodí jak robot. SpongeBob. Typek tady chodí, typka tady u plotu byla. Velmi zajímavé ta hra. SpongeBob. Co tady stane? A kde je tady Murdrem? SpongeBob je docela frajer. SpongeBob je docela frajer. Typek přiběh, bacha, a je to typek. A jde po ní. Nejde, schoval se. Je ten na ten. To nedá. Už je po vás. To podle mě nedá. Jaká ho snipne. Ten mobilní hráč. Já vypadá to, když hrál na mobilu, že on se zasekával spiny. Jo, on hraje na mobilu, 100%. Ale házet umí. No tak když na mobilu ti stačí jenom, jak tam držíš post. No jde po nich. Pojď prý ze spekejtu a pojď za mnou. Co? Pojď. Jo? Můžu. Tam jdeme. Jdeme sem. Už jsi všiml, jak vypadá. Jo. Já nevím proč, ale prostě... Co to je? To s ním je špatně. Úplně retardovaný. Ale úplně. Yes. No To fakt dělal? Co si děláš srandu? Tak se stalo on? No tak to dám i já. Kolik máš procent? No to bys murder. Nevím. Takže ne. Tady je Lafy. Jo. Tady je Lafy. Pojď sem. Joj. A tam budeš. Pejkovi Lafy. Maria, tak to jdu. No co to má za... Co to má za nůže? Co to má sakra za pistol? Kde to vzala? Koupila, spavnula. Spavnula, jasně. No, co když jo? Nevím. Nevím, proč jsem říkal, že tam to velká v modrém nevím čem. Chodí jak robot, když já chodím jak robot. No. Je potrolil. Já se toho SpongeBoba bojím. Jo? A co to bylo rozhrány? Co? Já už vím, co jsi. SpongeBob je murder? Že by? Ne, ty jsi murder. Já nejsem. Ty jsi murder. No, kdo ví. Počkat. Co když nejsem? A nebo ty to možná fakt nebudeš. Ten. Už jsem totiž viděl nějaký černý nůž popadávat. Černý? Jo, nějaký prostě černý nůž jsem viděl. Jo? Tak to dáš. Kamo, jako vážně. Ani se nic skoro nikdo nehýbe. Nevím, oni jsou mrtví už. Oni jsou mrtví zevnitř. A to je kdo? Tam žije. Zevnitř? No, tak jestli oni jsou mrtví zevnitř, no tak to jsou... Jo, to je tato. Sejmi. Jestli tě sejme. Nemůže. Nevíš. Vedle. Dobrá. Tak to je pohoda. Tak to byla pohoda. Až moc velká pohoda. Stal tam dobrý kill. Jsou lidi mrtvých. To se mi jen tak dalo. Asi se blíží bouřka. Bouřka. Jak tam hřmí. Ne, tohle je lepší. No co tady přitahuješ? No hej, nebo pojď sem radši. No tak vidíš. No tak 5. 4. No. Je to hodně. Nemá. No. I když neumím počítat. 2 je víc než 5. Zabiju. 2? Co víc než 5. Ti říkal. Teda, že jsem inocent. Oh yes. Ojoj. Samozřejmě, já jsem murder, víš? Doufám, že ti to je jasný strašně moc. Doufám, že jsi to aj pochopil. Jo, možná, co já vím. Ojoj.
Šmejt. Ne! Kámo. Ty jsi to byl ty, jo? Kámo, hej, reálně, jak je možný, že když ty jsi byl murder, tak u tebe se skoro nikdo nehýbal a všichni stáli na místě. Ale když já jsem murder, no tak prostě každý najednou chodí. To je. Tam chodí jak mravenci. Já jsem neviditelný. No dobré, já jsem vybral to nějakou velký. Tohle. Tohle. Ne. Vidíš? Ne. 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 Jo. Ne. Oh yes. Zdechněte v pekle. Ne. Jo. Proč? Ne. No, škoda. A ty co tady? No, nic. Já nic. Já muzikant. No, ty jsi tak muzikant. No pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď ke mně. Hebe, no tak seš teplý. Pojď, tak pojď. Tak je možná lávka. Vytáhl jsem imaginární nůž. Počkej, já ti vytáhnu nůž, jo? OK. Počkej, kuch. Oh yes. To by bylo velice. Co to drží v ruce? Nevím. Aha, milkshake. Pytičko. Dobré. Hej, kdyby to byl nůž. Proč leze ke mně? Fuj. Ona si myslí, že má hezčí klobouk. Já mám hezčí klobouk. No. Možná. No nevím. Nevím. Hajco. Kolik těch vác máš, sakra? Hodně, to tě ukrad. Jsou 2. Ty jsi jich ukradl 5. Jsou všechny jenom moje. Vrať mi je to No já zpátky. vím. Vrať mi je. Dej mi je zpátky. Jsou moje. Dej mi je zpátky. Kámo, tu je vajec, čum. Ať si zpátky své vajca. Kámo, čum na ty vajca. Samo egg? What? Claim? Ber. Ty jsi něco claimnul prostě, ale já nevím, co to jako je. Oj, Černobyly. Nedal. GG. Ty bych to prodělal. No neskutečně. Tak si aspoň pozbírám. Oj, jsi mrtvej? Jdu pro zbraň, jo? No tak Laffy, dab, emote. No tak nejde, tak ten to skončil. Mám kýdě. Si kempí, tak je to hajzl. Jdeme na ho? Dobré, jdeme ho Jsme ho, kdy hej, frate. Hej, jdeme ho obehrát. On si musí vybrat, proti komu půjde. Jo no. Já tam naběhnu, jo? Mám zbraň. Ne, nemám. Ty taky ne? No. Ne, ale vedle sebe jsme umřeli. Aspoň tak. Tam ležíme. Jak tančí. Tak. Bude svíňa. No bude snad. Bude otravovat. Bude. Kde? A kde máš ty vajce? Kde jsi to vzal? Vajca? Spavnul, u tebe jsem je vydal, A počkej. počkej, ukaž vajce ale. Počkej, já ti něco ukážu, jo? A ukaž Něco ukážu, všechny, jo? které máš. Počkej. Dík. A ukaž všechny ale vajce, které máš. Já jsem vzal nějaké prostě, nějaké vojenské, ale kde to je jako dne? Kde si to mám vzít nebo co mám dělat? Nevím. Počkat. Když půjdu tady k tomu zajdovi. No, tady musíš jít a tam máš potom red eggy a Jo. tam, když si vezmeš red egg, tak tam ti potom bude ukázat vajce, co jsi sebral. No jako já jsem měl to, Takže já jsem sebral. Já jsem Ne. sebral jedno vajce, ale nevím. Guard for the Lizlar. Pojď pane mudr. Ahoj pane mudr. Jo, Ty jsi murder. Ty jsi murder, já se tě bojím. Nebo se bojím možná víc toho SpongeBoba. Kde jsi murder? Ne. Vůbec? Vůbec nejsem. Vůbec. Ale že vůbec, bro. Ty jsi mi něco poslal? Jo, víš co, poslal jsem ti tady sketch. Jo, typka kucha. No to je zajímavé. No, ne. No ježišmarja. Jo, to jsem zapomněl vlastně jednou. Ty vole, to jsem obehrál. Tak jestli tady tahle jídeš se jméno, tak to bude tragédie. Co se za mě schovává? Čum, už běží. Jde fajtit. Ojoj. Aha, on je Myslím, že po tomhle epické videu by se to mohlo ukončit. Zakopla docela. Je vtipné.
Protože docela zakopla. Pojď sem. Počkej, ale. Pojď sem. Ty vajca. A ty řekli, ale jak to, že ty je No, můžeš prašný. do ruk? Jak? Vysvětli mi to. Tady prostě, Pojď sem, pak ti to vysvětlím, pojď sem. tady mi to vysvětli. Počkej, pojď sem. Takže. Myslím, že tohle by mohl být konec pro tohleto video. Takže nezapomeňte dát like, že jo? Ano, ano, a hlavně odběry. Ano, tak čau.